Ahoj, Srigi. Nazdar. Hele, já tady na tebe mám jako připravený zatím asi dvě otázky od mé režie. Proč vlastně jsi ten správně erudovaný? Jak dlouho jsi pracoval z domova? Já jsem se přistěhoval do Brna 4 roky dozadu, z toho 3 jsem byl na home office. Můj home office skončil teraz v novembri 2019, listopad. No, jaký byly ty tvoje začátky, když začínal jsi na tom home officeu? No pozri, já jsem přišel do Brna, nebyl tu kancel, rob z domu. Byl jsem do toho hodený a plavaj. Takže šel jsem do toho úplně hneď po hlave. A je to něco jako keď máš začať bežať, chodit behávat. Hovorí se, že všetko máš zkusit tak 21 krát a potom ti to už jde. Že aj ten home office je něco, člověk se musí naučit robiť. A nie sa povalovať v posteli s notebookom alebo prostě zadrbať polku dňa na Facebooku. Člověk se to naučí tou svojou disciplínou, ale přišlo to fakt po velmi dlouhé době. OK, tím jsem vyčerpal připravené otázky a zvuk je prej dobrý, takže můžeme začít těma nepřipravenýma otázkama. Okay. Jak jakoby máš nějaký rituál, protože se strašně často říká, že je důležitý rituál, když jsi doma, tak jakoby se přepnout z toho domácího do toho pracovního, že někdo jde na procházku, aby simuloval právě jako tu cestu do práce. Někdo se převleče, někdo si třeba přizuje papuče, tak měl jsi něco takového ty? Právě že vůbec ne. Poznáme všetci to doporučení, obleč se do pracovného. Jasně, jak si vzpomínal. Já jsem nic z toho nemal. Napriek tomu ta produktivita byla OK, iž. Ty rituály jsem měl po práci, že na tu prechádzku jsem šel večer, protože chceš mít těch 10 tisíc kroků za den a nechceš skysnout. Ale jinak normálně jsem robil v pyžame a hrajím, potom asi pol roku to už prestal být problém. Ale ty také office rituály jsem vůbec nepotřeboval ani nevykonával, ani jsem po nich nějak, že toto by som mal zkusit. Potom jsem je prahol. A ty teď pracuješ někde jako, no teď ne, ale než začala ta karanténa, tak schodil do nějakého kanclu teda teď už? Teraz jsem úplně switchol na opačný konec spektra. Šel jsem do obrovského open spaceu v korporácii. A je to jako, že bol jsem tu, teraz jsem tu. Myslím si, že chcem se na budouce najít někde v strede. Protože obidva extrémy jsou extrémy. A co ty bereš jako efektivnější? Teď ten, nebo pro tebe byl efektivnější ten home office, kde jsi byl sám, nebo teď ten korporát, nějaký open space? V korporátě je to ještě, že se stále zaučám, projekt je obrovský, stovky serverů, já nevím, co by som mal urobiť, aby som tu stránku zhodil, že kde mám urobiť SSH, prihlásit se, BTRMRF, takže ještě je to také, že prácu si musím občas hledat. Ale za půl roka by som to vedel zhodnotit lepšie, jako v tom korporáte máš small talk s kolegami, intrigy pri kopírke a podobné zábavné veci, to na home office nemáš. Takže ide o to, kto je ako nadstavený, ale ja hovorím, že nikto není 100% alebo čierno-bielý introvert, extrovert, všetci sme ako keby na nejakom, opäť na tom spektre. Ja som skôr taký introvertný človek, ktorý ale každých pár dní potrebuje sa ísť dobiť do spoločnosti. Potrebujem ísť na pivo s nejakým kamošom, uvidíme, ako to dlho teraz vydržím. Už sa začínajú prejavovať tie kritické dni. Že by som potreboval dobiť. Já to vlastně mám téměř jako velmi podobně teďka. Já vlastně jezdím do kanclu, kde jsem vlastně sám.
A vlastně jsem začal zjišťovat, že potřebuju aspoň jako jednou, dvakrát jako za týden vypadnout vyloženě z toho jako sevření, že jsem sám. Jako mně se samotnému pracuje dobře, a mám tam na to svůj klid, jsem tam jako šťastný, ale potřebuji vždycky jako jednou, dvakrát za týden vypadnout ven prostě třeba na oběd s někým, aby jako jsem se dostal do toho sociálního kontaktu, protože ten je potřeba. A když už jsme teda u toho sociálního kontaktu, tak mě zajímá, jestli někdo tady na YouTube řešil nebo už řeší ten problém, že vlastně teďka většinou 3, 4, možná 5 dnů někdo je doma, tak jestli už někdo řešil nějaký jako problém s nějakým fokusem na práci nebo něco takového, tak to když tak napište do komentářů a budeme se tím jako zabývat. No, jak ty Jak vlastně... jako teraz aj tie firmy, co objavujú po novom, rúcajú sa im interné systémy, teraz spadol Teams od Microsoftu, nám v korporáte je totálne zadusená VPN-ka, tak ako keď sa nedostaneš na interné systémy, tak si stiahneš nový Breaking Bad alebo niečo podobné a pozrieš si tú jednu epizódku. No, protože já jsem vlastně začal zjišťovat ve svém okolí, že vlastně lidi, kteří běžně chodili do práce, tak si vlastně vzali počítač, nainstalovali si VPNku a najednou jako většina lidí v mém okolí, kteří chodili do práce, tak vlastně zůstali na home officeu a zažívají vlastně to, co my zažíváme úplně běžně. A vlastně jako panečku, najednou se hodně věcí, hodně jako činností dá vlastně dělat i z domu. Jako prodavačka to má blbý, že jo? Prodavačka prostě za tu kasu jít jako musí, bohužel. Ale my to jako si myslím zvládáme jako v pohodě, nebo aspoň já, nevím jak ostatní. No teraz sa ten svet dosť rekalibruje. Hovorí sa, že príde aj veľká zmena v školstve. Že to školstvo sa už 150 rokov nezmenilo a zrazu sa deti učia cez lekcie na Twitchi. No. A to isté sa deje aj s tou takou kancelárskou krysou prácou. A tam spadajú aj tí programátori, dá sa povedať. Aj keď neradí, sa tam určite chcú dostať do takejto škatulky. Ale proste ja hovorím, my programátori máme jednu úžasnú vec. My potrebujeme k práci dve veci. Notebook, internet. No, tretia vec, elektrína. Nič viac. Panečku, je tady, kolik hodin denně průměrně jsou pro tebe produktivní v home office? Ja som ani na tom home office ako nerobil nejakých 8 hodín straight. Ja som to práve prerušoval tým obedom. To je také úplne základné doporučenie. Choďte na ten obed. Aj keby ste mali ísť sám, hej. Ja som chodil na obed sám, až potom sa niekde objavil na Messengeri skupinový chat nazvaný obed a začali sme chodiť s chalami, s babami na obed, ale aspoň sa ten deň rozsekne na dva také veľké bloky, ja neviem, od 8.30 do 11.00 a potom od 11.30 do 16.00. Človek zmení kontext. To je to, ako nezošaliť z toho home officeu, robiť stále niečo, aj niečo iné. Ten mozog nemôže byť zaseknutý 8 hodín v jednej činnosti. Takže určite je ten obed rozseknúť ten deň na dve polovice. Je jasné, že predtým, než ide človek na obed, spustí si Twitter, keď sa vráti z obedu, spustí si Facebook, pozrie si správy. Samozrejme, teraz je to problém v tejto dobe, ale potom to už záleží, aký má kto aký život. He? Niekto večer sa stretne s priateľkou a už k tomu kompu nesadne. Niekto iný sa s tou priateľkou nestretne, alebo pracuje, proste nezmení vôbec nejako miesto, kde je, ostáva doma, tak môže zostať programovať a proste robí od 18. do 22. A za ten deň odrobí skoro 16 hodín. Sú takíto ľudia. Iná vec je proste
aby ten člověk ten home office prežil, já si myslím, po těch 8 hodinách prestat se věnovat práci. Je možné jako se začít věnovat side projektům, ale opět si myslím, že tam okamžitě skočit po práci na side project, to já jsem nikdy nedokázal. Člověk potřebuje změnit kontext, podobně jako s tím obedom. Skončí velký blok 16.00 a idem robiť něco jiné. Pozrem si novinky, pozrem si sociální sítě, ale ne hneď programovat. No já jsem to měl vlastně, já jsem vlastně loni začal být taky asi půl roku na home officeu a to je vlastně k tomu produktivnímu času. A já jako, já dokážu být jako produktivní doma, ale potřebuji mít jako veškerý to okolí jako takový, jaký si já jako představu. Protože je to takový typický, že člověk si jde uvařit kafe a najednou zjistí, že jako je tam špinavý nádobí, tak ho dá do té myčky a teď se vlastně úplně tím jako vyruší úplně. Tak si uvaří to kafe, teďka hodinu pracuje, pak potřebuje na záchod a teďka zjistí, nevím, je tam prostě spousta špinavého prádla, tak dobrý, tak hodím tu pračku a zase přijde o ten fokus. Ale ve chvíli, kdy jsem mýval jako tady tyhle věci jako doma vyloženě jako v pořádku, abych se tím jako nezabýval a prostě jako přišel jsem k tomu do té kuchyně, udělal jsem si to kafe, šel jsem zase zpátky s tím kafem a prostě po cestě jsem nepotkal nic, co by mě jako z toho fokusu dostalo. Takže jako pokud si podle mě člověk připraví to svoje prostředí, tak se to dá zvládnout i těch jako 8 produktivních hodin úplně v pohodě, klidně jako 10, 12, když má člověk nějaký jako nadšení, že jo? Pokud je člověk ťahá ty 16-ky, je taký nahypovaný do toho projektu pro tu prácu, kterou robí. Pro mě byl tiež problém, že prostě na home office ta chladnička je 3 metry odtiaľto a najhoršie, čo mohlo byť, spraviť si nákup na 3-4 dní a zrazu po jednom dni je to všetko vyjedené. Je nejaká rutina, ktorú programujem, neviem na to prísť. Fajčiar si ide zapáliť. No a ja nie som fajčiar, tak pozriem, čo je nové v chladničke. Nič, alebo je nakúpené. Tak si pozriem ten kalerát, keď lúbnu. No a jsou takový vtipy teďka, že vlastně během té karantény přeberem třeba 10 až 15 kilo, na což jsem taky zvědavý. A jo, Zuzka tady píše, Corona Office den třetí, zjistila jsem, že nejlíp se dostanu do flow v takovém tom příjemném kancelářském ruchu a když vidím, jak všichni kolem pracují. To vlastně... je právě to nastavení, že člověk fakt, když se chodí začat behávat, tak nedonúti sa, alebo nemá ten automatický podprogram v hlave, choď behať, obuj si obu a behať a vybehni von. To isté je s tou prácou na home office. Proste je 8.30, sadni za notebook, otvor Slack a začni robiť. No. Je to niečo, proste mozog je sval, to sa dá trénovať. A to treba vytrénovať. Inak to nejde. Protože vlastně já, když jsem četl Na volný noze od, no, teď si nevzpomenu na jméno, ale vy ho určitě všichni znáte, knížku, tak tam vlastně byly doporučení jako pouštět si zvuk kavárny, který určitě jako na YouTube jsou, anebo zvuk Officeu, který taky na YouTube jsou. A nebo právě, jak ty říkáš, jako aspoň ty obědy, když už dneska se nemůžeme jako sejít jako lidi prostě na tom obědě a jíst spolu, tak si třeba zkusit jako udělat nějaký Skype call u toho oběda a jako obědvat ten tým, jako obědvat spolu, aby se aspoň viděli a popovídali si. Jako jasně neuvidí toho člověka jako vedle sebe, jak prostě zarytě pracuje a nemá čas ani na to, nevím, si zajít na kafe. Ale je to aspoň něco než nic, no. Právě to, že ta naša doba, do které jsme teda spadli, tie technológie nás ako pekne dokážu prepojiť takto offline a samozrejme není to ako ísť na frontendistov do nejakého baru, do podniku a tam si dať pivo, objednávať si pizzu. To sa hovorí ako aj keď niekto robí remote, že bolo by fajn, keby si chodil do kancla, pretože tie telekonferencie, tie stand-upy,
nie sú také, ako keď ťa tu máme naživo v kancli. No, jo, jinak knížka je od Roberta Vlacha. Děkuju, protože mě to fakt úplně vypadlo to jméno. A jestli je tu někdo, kdo pracoval vyloženě z domu už delší dobu mimo cowork a podobně. No, jako ty a já si myslím, že já už vlastně půl roku jsem pracoval doma nebo 3/4 roku a teďka 3 měsíce pracuji z kanceláře, ve kterých jsem sám. A mám tam vlastně na 30 m² jenom stůl a židli a 2 monitory a jsem tam naprosto spokojený. Ono ten člověk se nezblázní hněď, ono to trvá roky. No, já doufám... To potom, že nevěš artikulovat, keď se rozpráváš s kamarádmi. On je to problém asi u těch introvertů, že vlastně, když se jim povede něco takovýhodle, tak se z nich stanou ještě větší introverti. Což bych se ani nedivil, že jo? Já jako introvert potřebujeme dobít tu energii, jako kdyby tam bylo něco z toho extrovertismu. Po 2 týdnech jako mal jsem fakt nějaký taký záber, že jsem chodil iba na obedy a já mám reštauráciu Lužanku priamo vedle mojej bytovky. Jsem dokázal mať rekord obed, že jsem chodil rovno na otváračku asi 8 minut. Že to asi ani moc neplnilo ten účel toho zmeny kontextu. No a tam člověk stretne iba tu servírku, prehodí s ňou ty iba bazálne slova, čo si objednáte, áno, platím, bla bla bla. Tak toto šlo asi týždeň a už ako na ten druhý týždeň, v útorok, už člověk fakt, aj keď si hovoríš o sebe, že si introvert, no, potrebuješ vypadnúť. Už ako keby brousuješ meetup alebo Facebook events a kam by si šiel a na aký aspoň meetup sa ísť pozrieť a dať si pivo s niekým. To mě jako docela těší, že jsi to zmínil, protože já když jsme řešili jako tenhle meetup, tak už vlastně před týdnem jsme se bavili, jak to uděláme, když to není úplně nejlepší. A většina meetup eventu už jako před týdnem začala psát jako cancel, prostě zrušeno, přesunuto na neznámo kdy. Toho byla lavina. Ne? Tak jsem rád, že aspoň my jsme ho udělali jako online. Ještě podobné uvažuje teraz po sobota. Framework Nete a komunita okolo chceli by spravit po sobotu online. Rajím, ten svět se premieňa trošku. Já jsem dneska četl, no, že vlastně je to taková velká facka pro ten svět, že vlastně během toho týdne se vlastně změnilo úplně jako téměř všechno. I to, co nešlo, tak se dokázalo změnit. A my jsme se za ten týden adaptovali na neuvěřitelné jako podle mě podmínky a jak je vidět, tak s tím dokážeme jako fungovat. Uvidíme, no. Ako myslím si, že připraveni jsme na to technologicky boli. Já jsem se trochu obával, že to nedá internet. Někdo mi hovoril, že je obrovský nárast Netflix subscriptions a obrovský nárast 4K televizí, ich predajov. Že tam ako keby ľudia vedeli, že pôjdu do home office-ov a že budú ten čas musieť tráviť doma a budú ho práve tráviť sledovaním, ako tým entertainmentom, zabávať sami seba. No ja som sa fakt bál, že to internet nedá. Už aj na root.cz bola správička, že Nik.cz dosiahol rekord minulý týždeň alebo tento týždeň, ale zdá sa, že sme to dali. Mali sme výpadky operátorov, ľudia si začali telefonovať, ale internet sa nezrútil. Vlastne ode dneška, pokud si nepletu, tak funguje T-Mobile data zdarma. Nebo aspoň tak som to v pondelí četl, ne, že jako bych to potreboval, ale neviem, jestli je to pravda. To by bolo super, keby aj v tomto smere došlo k revolúcii, pretože v obidvoch štátoch, v Česku a na Slovensku, sú tie dátové tarify strašné. No, tak jo. My tady máme určitě ještě pár jako komentářů s tím, že právě jako kdo jak
pracuje, ale nejsou to jako žádné otázky. Tak určitě chceš ještě něco říct vlastně o té práci, jako z domova, nějaký tipy pro ty lidi? A jak se z toho nezbláznit? Vrajím, čo najviac zmení ten kontext. Úplně jako hobby stačí sledovanie seriálov, hej, robí to kopec ľudí. Potom stretneš ľudí, ktorí vôbec nesledujú seriály. Kde ich stretneš? Ideš na nejaký dev meetup. To je super ako bývať v tom väčšom meste. Ja si myslím, že ten home office má možno ako keby dva také use casey. Jeden z nich je človek sa ožení, na hypotéku zoberie nejaký domček za mestom a nechce sa mu už dochádzať, je programátor, tak nebudem predsa dochádzať do kanclu ďaleko v Prahe. Takže je na tom domčeku a myslím si, že tam tých zmien toho, čo ten mozog robí, čomu sa venuje po práci, je mnoho. Hej. Človek má väčšinou deti, ženu, okolo domu sa treba starať. Potom ten druhý use case sú možno mladí ľudia, ktorí sú priamo v tom meste a z nejakého dôvodu robia home office. Možno robia pre firmu, ktorá v tom meste nie je, alebo proste tá firma nemá kancelár. No a títo ľudia asi nebudú na vidieku, ale budú bývať v tých veľkých mestách Praha, Brno, Bratislava a tam je tých možností, ako ten svoj mozog zamestnať iným spôsobom o mnoho viac ako na nejakom venkove, na dedine. Takže nájdete si meetup, tam je skvelá vec na meetup.com, pošli mi každý týždeň meetupy v okolí 50 km a vám to chodí do e-mailu každý útorok. To isté je Facebook Lomitko Events, tam nájdete veci, ktoré sa nie len týkajú developerov, hej, ja neviem, nejaké sadenie stromčekov a podobné kravinky. Takže ak je človek sám a pracuje takto, tak buď robiť nejaké činnosti osamelo ďalej, ale iné činnosti, vravím hrať sa počítačové hry alebo seriály alebo niečo podobné, štrikovať šály alebo v tento moment šiť roušky. A tá druhá možnosť je ísť sa stretávať von. To teraz ako padlo, dúfame, že sa to vráti čoskoro, ale fakt v tých veľkých mestách je tých eventov plno. A aj keď človek napríklad sa nevenuje nejakej téme, tak ja som začal napríklad v tom Brne aj v Bratislave obrážať úplne všetky eventy, aj keď proste to nebol môj nejaká doména. Hej. Bol som JavaScript, PHP a šiel som na Docker meetup, šiel som na Rubislavu, šiel som na Go meetup a podobne. Takže jednoduše prostě se snažit i v této jako těžké době udržovat si ten sociální kontakt, i když jako prostě nejde. Ale víš, jako není to podle mě potřebné, hej? Někdo prostě najde zalúbeně v počítačové hře. Takže nabije ho to na 5 dní, hej? V pátek vychází Doom Eternal. Kolko lidí to použije, jako kdyby na to dobytie, aby na tom home office nedošalo. Je tady jenom ještě dotaz, jak byl prosím ten Facebook na events, myslím facebook.com/events, nebo jak jste říkal? No jasné, hej. OK. No, tak jo, hele. Já ti děkuju za nějaké jako rady, no, v podstatě hlavně to udržovat si ten sociální kontakt, který jsme vlastně tímhle streamem se pokusili jako navodit. Proto jsme to právě udělali. Já si myslím, že kluci tady napsali do chatu, že kdyby byl zájem, nebo ať nám napíšou lidi, co si o streamu myslí a jestli má cenu pokračovat, protože kluci z Prahy určitě taky přemýšlí, že tím, že oni měli mít meetup minulý týden, tak že by ho možná udělali taky online a my jsme se nějakým způsobem socializovali, protože být doma 24 hodin denně, 7 dní v týdnu je prostě na zabití a vidět furt ty stejný čtyři stěny je na zblázní. Tak jo, Srgi, díky moc a já myslím, že kdyby měl ještě někdo dotaz, tak se ti určitě ozve do chatu.
Tak jo, tak díky a měj se krásně. Ahoj. Čau tě všetci.